Dobrý den, jmenuji se Milan Vedra a jsem sládkem rodinného pivovaru Rampušák v Dobrušce. Tímto bych vás chtěl přivítat u nás v rodinném pivovaru a pozvat vás nejen na prohlídku, ale i na ochutnávku našeho piva Rampušák. Prosím. V roce 2007 jsme odkoupili nevyužívané prostory pivovaru. Postupně jsme do nich začali investovat, aby jsme dokázali obnovit výrobu. První uvařená várka byl 12 Rampušák. Do dnešních dnů nosný výrobek našeho pivovaru. Rampušák, pivo, které se ve zdejším pivovaru začalo vařit v 60. letech minulého století. Značku jsme převzali, zaregistrovali a dnes tedy Rampušák je vlajkovou lodí našeho pivovaru. Nacházíme se na sladovně, tenhle prostor se nazývá humna a za standardního provozu na těchto pískovcových podlahách klíčí ječmen. Proč tu neklíčí teď? Protože jsme téměř v letním počasí a klasická humnová sladovna pracuje pouze v chladných měsících. Slad je základní surovina pro výrobu piva. Ten slad si vyrábíme sami na této humnové sladovně, na těchto pískovcových podlahách. Ty jsou tu už od roku 1870, kdy měšťani pivovar zprovoznili. Do dneška je využíváme a ten slad vyrábíme tak, jak ho opravdu vyráběli i oni. Jsme na varně v srdci pivovaru. Varna dvounádobová, původní z roku 1936, kdy měšťani vystavěli tenkrát svoji krásnou měděnou varnu, která vydržela i do dnešních let a my na ní i dnes vaříme všechny dobrušská piva. Rampušák je nejprodávanější pivo našeho pivovaru, ať v nefiltrované, anebo částečně i ve filtrované podobě. Samozřejmě mimo toto pivo vyrábíme i celou řadu dalších spodně či svrchně kvašených piv, příležitostných speciálů. Právě scezujeme. Ze scezovacího korýtka nám teče sladinka. První výluh z toho sladu. Podíváme se, jestli je čirá, jiskrná. Proto, jestli máme dobře podraženo. A filtrační vrstva, vlastně to mláto, které ji tvoří, jestli je kompaktní. Krásně čirá sladina. Přivoníme. Plná sladová vůně. Tóny karamele, protože tam máme karamelový a bavorský slad. Bez cizí chutě. Nádherná, sladová. Bude to dobrá třináctka. Já jako sládek tvořím recepturu toho piva. To znamená skladbu surovin, chmelení a to, jakým ten varní proces, jakým způsobem bude probíhat. S pivem se potkávám už někdy od roku 1984, kdy jsem ukončil potravinářskou technologii na Podskalský. Takže jakoby s pivem žiju všechny ty roky a žiju s ním, dá se říct, celý dny, pro většinu toho svého profesního života jsem strávil tím, že jsem v těch pivovarech i bydlel. Stejně je to taky tady v Dobrušce. Takže řekněme, že s tím pivem jsem od rána do večera. Myslím si, že každý pivo z každého pivovaru je svoje. Každý má něco, co vznikne v tom místě, protože tomu dává tu jedinečnost. To, že je tu nějaká varna z roku 36, samozřejmě má to vliv, je to v mědi, je tam jiný přestup teplot, lepší, jo, takže těch vlivů je tam tolik, ale ta jedinečnost je právě v tom, že je to v Dobrušce a že je to taky v místě původního pivovaru. Takže jsme ve finále, v ležáckém sklepě u ležáckého tanku a zkusíme teda, co půjde ven. Pivko, které budeme zítra stáčet. 12 Rampušák. Je to živý organismus a musíme se k němu taky tak chovat. Hlídat ho, udržovat ho v nějakých mezích. A to je rozhodující pro to udržení nějaké technologické kázně, kterou potřebujeme pro to, aby fakt ten výrobek, to pivo, ten Rampušák, nejen Rampušák, Dobrušská 11, 15, FLV, prostě vyšli vždycky v nejlepší kondici z toho pivovaru. Takže na první pohled, pění moc dobrá. Pivo je sazený, čili může jít ven. A poslední, zkusit ho. Proč by si ty lidi měli Rampušáka kupovat? Proč by ho měli pít? Protože my všichni v pivovaru do toho piva dáváme duši. Říz střední, pěkně plný, zakulacený, tak, jak má být.